My jsme se viděli samozřejmě na různých místech po celé České republice, viděli jsme strašně moc choreografií. Ty nejlepší choreografie postoupily až sem. A dneska je to finálový den. Uvidíte ty nejlepší z nejlepších, nejlepší choreografie, nejlepší taneční skupiny a ještě z nich tady dneska vybereme ještě úplně ty nejlepší, který dneska medailujeme a budou moct nosit ten nádherný titul vítězů, druhý míst, třetí míst, prostě nádherný umístění. To, že už jsme dneska tady, je výborný, protože jste skvělí. Je to to nejlepší, co jsme vybrali v celé České republice. Choreografie, kterou připravil Tomáš Souský a Veronika Horská, má název Nám se daří. Zde tento stánek s těmito půvabnými, rozkošnými trpaslíky, prosím, a cena pouhých 300 korun. Chcete poháry a chcete vědět, kdo byl úplně nejlepší, že na prvním místě jsou Dancers for You. Dancers for You zvítězili v disciplíně základní liga freestyle. Nesou se zlatý medaile, nese se pohár a nesou se dárečky od Emko, od Storage, od Victoria's Secret a od taneční skupiny roku 2011. Jejímž hlavním kamerádním partnerem je
Jinak já se tam pana fotografa, máme dost filmů. Máme, to v pořádku. Těch fotek může být hodně dneska. A máme pro něj dostatek filmů na samý úsměvy, který tady budete házet, protože máte samozřejmě velkou radost z toho, že jste zvítězili.